Čau kamošáci, vítám vás z našeho Wakestoru, odkud si pro vás budeme připravovat videa na náš nový YouTube kanál. Určitě se můžete těšit na informace o tom, kam se zajet zavejkovat, jak v Čechách, tak v cizině, jak si správně vybrat vybavení, kde si takové vybavení můžete pořídit, kde jsou pořádané různé wakeboardové akce nebo případně závody a taky jak si vybrat trenéra nebo případně kam vyrazit na wakeboardový kemp. Ale budeme pro vás připraveni určitě samozřejmě i zajímavý hosty, který vám určitě něco poví o wakeboardingu a naší komunitě. Takže sdílej, lajkuj, budeme se na tebe těšit u příštího videa.